Dnes zjistíš, jak pod mikroskopem vypadá řez kostí, květy marihuany a tříska, kdy se dostane pod kůži člověka. Téměř všichni lidé mají nohy a skoro každý je má mírně nebo silně chlupaté. Ale víte, jak se chlupy tvoří a dostávají přes kůži? Ne vždy rostou takhle rovně z kůže a nejprve klíčí pod jejich nejvyšší vrstvou a ohýbají se do takového menšího kolečka. A teď přímo před vašima očima vezmeme šici jehlu a pokusíme se uvolnit tento chlup. Takhle opatrně. Hlavně si nesmím udělat díru v noze. A tady se rodí nový chlup. Takový malinký chloupek. Brzy se narovná, vyroste a stane se z něj dlouhý chlup. A vstoupí do řad ostatních chlupů. Někteří z nás máme doma v lékárničce jód, který mažeme na různá zranění. Pojďme se podívat, jaké tajemství v sobě skrývá. Vezmeme trochu jodu na špejly a naklepeme ho na sklo. Po pár sekundách se na skle roztéká a větví se jako strom. Úplná magie. Zbývající část tekutiny se po nějaký čas točí. A po 5 sekundách se shromažďuje v jednom místě. A jen se podívejte, co se děje dál. Vidíte to? Doslova okamžitě se na skle tvoří různé útvary. A jod se přeměňuje v krystaly různých velikostí. No ty bláho, neuvěřitelné. Podívejme se na další kapku. Tady se krystaly tvořily ještě rychleji. Ale tentokrát zleva doprava. Asi roztok v pravé části je více kapalný. Celkem pěkné, vypadá to jako počítačová grafika. Minule jsme ukazovali obrazovku smartphonu, ale mnozí z vás nás prosili, abychom ukázali pixely monitoru nebo notebooku. Kde je vůbec náš notebook? Tak displej notebooku má také LED diody. Jsou mnohem větší než na mobilu, ale jsou stejného obdélníkového tvaru. Nedokážu si představit, jak to udělali takhle přesně. Použili pinzetu nebo něco takového. Když jsem nasekával dříví, omylem jsem do kůže dostal třísku. Vyndat ji pomocí prstů mi moc nešlo. Ale pak jsem si vzpomněl, že mám vlastně mikroskop a s jeho pomocí to určitě zvládnu. Udělám to pomocí jehly. Je to zároveň trochu jako lifehack. Obyčejnou jehlou jsem opatrně trhal vrstvy kůže, které se nachází nad třískou. Není to úplně rychlá záležitost. Je na to potřeba se vyzbrojit trpělivostí a šikovností. I když to vypadá dost brutálně, postup je naprosto bezbolestný. Protože se trhají pouze horní vrstvy epidermu, které v sobě nemají žádné nervy. Tak se mi zdá, že řez jsme udělali dostatečný. A teď se jehlou budu snažit vytáhnout třísku. Ale bohužel se mi to moc nedaří. Musel jsem si vzít kleště. A s jejich pomocí už se mi to podařilo. A tady ji máme. Je celkem velká. Kdybych ji tam nechal, tak ji určitě kůže vytlačí sama. Ale to by trvalo několik dní a přinášelo by mi to hodně bolesti. Nyní už jen potřebujeme zranění desinfikovat. Tak super, a máme to. Získali jsme kraví kost a nyní se podíváme na její strukturu pod mikroskopem. V zásadě by to mělo vypadat prakticky stejně jako lidská kost. Skládá se z mnoha otvorů a větví. Vytváří lehkou a zároveň pevnou konstrukci, která na sobě nese všechny svaly, orgány a tukové zásoby. Pokud by kosti neměly tyto dutiny, pak člověk váží mnohem více. Tady máme květ jedné rostliny, kterou právě pěstujeme. Uhádnete jakou? Ano, ano, je to přeci náš meloun. Brzy o něm snad natočíme další video. Uprostřed květu jsou takovéto koule, na níž je aplikován pyl.
tímto pylem se budou oplodňovat jiné květy melounu. A to bude produkovat plody, teda aspoň doufám. Když jste nemocní nebo nachlazení, vaše tělo začne vylučovat sliz v krku nebo v nose. A my máme možnost se na ní podívat pod mikroskopem. Tento hlen tělo produkuje, aby spláchl bakterie a viry. Také jsou v něm obsaženy takovéto korálky, které se nazývají leukocyty, teda aspoň myslím. A jejich úkolem je zachytit a neutralizovat všechny bakterie a viry, dokud ještě neinfikovaly tkáně. Takže takhle oni cestují po našem těle a bojují proti veškerým vetřelcům. A vy ani nevíte o tom, že ve vašem těle právě probíhá válka.